Tento dům stavíme 2 roky a 2 měsíce. Tady bude botník, šatní skříň, tady ty roxory, to jsme si sami dělali. Rodiče mají dole kachlové kamna, tak díky tomu jsme se inspirovali, protože oni vlastně to je jejich primární hlavní zdroj. Myslím si, že by stačila jedna větší koupelna udělat nahoře a tady třeba jenom toaleta a o to větší by mohl být obývací pokoj. Jsou z karysítě, je to pozinkovaný, je to na 6 kubíků dřeva. Celý život jsme vyrůstali oba dva s manželkou v rodinném domě, tak jsme si řekli, že chceme vlastní dům a chceme si ho postavit vlastníma rukama, takže vlastně to se nám splnilo a určitě bych šel do toho znovu a nestavil bych teda patrový už dům, ale stavil bych větší třeba bungalov. Ahoj stavebníci. Moje dnešní návštěva mě přivedla do obce Vratislavice nad Nisou, kde už přes 2 roky staví Míra se svojí manželkou tady ten obrovský dům. Zdravíme své pomoci. Ahoj, já jsem Mirek. Ahoj, já jsem Verča. Tento dům stavíme 2 roky a 2 měsíce a tímto videem bychom chtěli poděkovat rodičům, rodině a přátelům, bez kterých by tento dům nestál. Díky. Děkujeme moc. Žádná z našich videí by nemohla vznikat bez partnerů. Partnerem toho dnešního videa je společnost Messenburg, která dodává systém pro předsazenou montáž oken a dveří s názvem Triotherm Plus. Pokud vás předsazená montáž zajímá a nebo dokonce ji máte v plánu, tak určitě sledujte tohle video až do konce, protože právě o systém Triotherm Plus v hodnotě 50 000 korun budeme v tomhle videu soutěžit. Na pozemek jsme narazili úplnou náhodou, kolem ní jsme dlouho projížděli a říkali jsme si, že se nám moc líbí, byl už oplocený a manžel ho pak našel na Bazoši a oslovili jsme majitele a takhle jsme se k němu dostali. Jinak samotný dům rodinný stavíme 2 roky a 2 měsíce, děláme to všechno své pomocí s rodinou a s přáteli. Dům má k dispozici 12 na 7,5 metru a je to z cihel Thermalika, 48 cm, jsou zateplené už, stačí jenom na to dát tepelně izolační omítka a je to krásný. Jak dlouho vám trvalo, než jste vyzdili hrubou stavbu z těch tvárnic? Protože je to 2patrový dům, vlastně plný 2 plnohodnotný podlaží. Hele, hrubou stavbu jsme měli zhruba za nějaký 2-3 měsíce. Jo, dlouho jsme čekali na panely jsme čekali asi 1,5 měsíce, ale jak se dali panely, zalily se vlastně ty věnce, stropnice, tak pak už to byl fofr. V průběhu té stavby byli tady nějaký řemeslníci a případně na nějaký činnosti, anebo jste všechno dělali své pomocí? Hele, vesměs všechno jsme dělali své pomocí, jenom nechali jsme si založit první řadu cihel, na to jsme jako navázali, už jsme začali zdít sami a poté jsme si nechali vyzdít vnitřní příčky, založit opět a pak už jsme zase opět dělali všechno sami a omítky jsme si nechali nastříkat, vodu, odpady taky jsme si nechali dělat, elektroinstalaci nám dělá kamarád a to je vlastně vše. Jediné, co jsme si teda ještě nechali dělat, tak jsou krovy a se střechou a s taškama jsem pak pomáhal pokrývači. Super. A komín jsme si vlastně taky s tátou dělali sami. Tak se můžeme mrknout dovnitř? Můžeme, pojďme. Ještě než budeme pokračovat dál, tak jsem vás chtěl poprosit, abyste si nastavili odběr kanálu Svépomocí.cz tady na YouTube. Podle statistik více jak 85% z vás, kteří sledujete naše videa, nemá tlačítko odběr zapnuté. Přitom vás to nic nestojí, nám to pomůže a současně nám tím uděláte velikou radost. Kde jsme tady? Tak jsme v předsíni, tady bude botník, šatní skříň. Co bych tomu řekl? Tady jsou krásný plechový schody, který nám dovezli. Vlastně za 2 hodiny to měli namontovaný, svařený, bylo to rychlý. Hned je to pochozí, prostě paráda. Tady ty roxory, to jsme si sami dělali. Přišlo nám to pěkný, že se to tady bude hodit a zároveň to bude fungovat jako zábradlí.
takže jsme to takhle jako využili. A schody přivezli už, když jste zděli hrubou stavbu. Takže Přesně tak. jste už po nich mohli jste je používat už při chození do patra. Přesně tak. Přesně tak. A ty jsou nějak kotvený teda jenom do stěn, nebo i do toho? Jsou kotvený vlastně do podlahy, do vrchní podlahy, do stěny jsou zasekaný kapsy a na ty kapsy je to navařený. Plus teda to teďka ještě zpevnili tady ty roxory, které jsou navařený do té traverzy. Míro, a prostor pod schodama, ten je teď přístupný vlastně z obou míst, jednak tady dveřmi, které jsou vedle schodů, tak i pořád tady, jak ho plánujete využít? Ale Pavle, plán je takový, že se tam zakomponuje se tam do toho dřevěný kastlik a ten bude pak fungovat nebo sloužit jako na boty, na čepice, prostě úložný krásný prostor, bude to lícovat s těma schodama a bude to prostě jako jednotný i s těma pak dřevěnýma podlážkama na tom, nebo s dřevěnýma schodnicema na tom a bude to hezký. Jak jsou tady rozmístěný ty jednotlivý pokoje dole? Co tady všechno najdeme? Hele, najdeš tady pracovnu, technickou místnost, koupelnu se sprchovým koutem. Když půjdeš za mnou, tak tady najdeš spižírnu a když půjdeš k nám ještě, tak tady je obývák s budoucí kuchyní, sedací souprava a vlastně naše dominanta, to jsou tyhle kachlový kamna, který budou vytápět nebo vytápí celý dům. Je to na 8 kg dřeva dělaný, vydrží to 8 až 12 hodin a mělo by to vytopit celý dům. Jak budou potom vypadat finálně, až budou úplně hotový? Asi nezůstane ten povrch takhle, jak teď? Ale určitě nezůstane, teď se to vlastně zbrousilo do hladka, napenetruje se to a udělá se na to taková betonová stěrka, aby jsme zavřeli ty pory a tak dále a i jak půjde ten kous těch kamen, tak aby se to bylo snadno, aby se to dalo snadno potřít a tak dále. Ty kamna jste si stavili úplně sami, nebo to dělal profesionál? To dělal profesionál, kamnář z Českého Duba. Jo, fajn chlapík. Čistá, krásná práce. Má to hezky spočítaný, udělaný, tak aby to fungovalo. Rodiče mají dole kachlové kamna, tak díky tomu jsme se inspirovali, protože oni vlastně to je jejich primární hlavní zdroj. Máš v hlavě, jak velkou máte udělanou tu plochu, tady obývák a kuchyň dohromady? Ale kuchyň s obývákem dohromady je pouze 35 metrů čtverečních. Kdyby se to dalo nafouknout, byl bych radši, ale musíme fungovat s tím, co je. Jak to tady bude, Mirku, uspořádaný v kuchyni? Hele, kuchyně plán je tady, že bude ostrůvek s varnou deskou z digestoří. Tady bude myčka, dřez, trouba, mikrovlnka, lednička. Bude to prostě kuchyň do účka. Tady na zemi je nějaká díra připravená, vedle koukají kabely, tak to je ten ostrůvek, ale k čemu je ten otvor? Ten otvor je udělaný k tomu, že se na to navlíkne takové potrubí a to pak jde přímo do té desky, které je zabudovaná ta digestoř vlastně. Takže když člověk začne vařit, tak to začne odsávat rovnou ty páry. A je to z toho důvodu, protože jsme nechtěli, jak je to malý prostor, tak jsme tady nechtěli mít digestoř ze stropu, protože by to zmenšovalo opticky ten prostor, takže si myslím, že tímhle jsme to vyřešili elegantně a vkusně. Napadá vás něco, co byste teďka tady dole už udělali jinak, byť ještě teda pořád jste ve fázi výstavby a nebydlíte? Hele, za mě, co bych řekl třeba, tak myslím si, že by stačila jedna větší koupelna udělat nahoře a tady třeba jenom toaleta a o to větší by mohl být obývací pokoj. To za mě si myslím, že by to. A co tebe napadá, že bys tady změnila? To je asi jediná věc. No nicméně, ale oba jste plánovali, že případně jednou tady dole v tom pokoji pro hosty budete bydlet a až budete starší, nebudete chodit po schodech, takže tu koupelnu jste si dobře připravili. Jako do budoucna to jako jo, ale teďka, když jsme mladí, tak bychom radši víc vařili. A určitě za to budeme jednou rádi, a nebo pokud jednou naši děti budou chtít
nebo nebudou chtít bydlet s náma, třeba nějakou chvíli, než si najdou vlastní bydlení, tak bychom jim mohli přenechat vršek a my bychom byli dole. Tak se tam pojďme kouknout. Nahoře. Vlastně, jak jsme se bavili dole, Pavle, tak ze spoda jsou udělaný výduchy, které jdou sem nahoru, vyhřívají tuhle předsíň a zároveň to vyhřívá jeden druhý pokoj. Takže tady je součást zase těch kamen. Je to komplet udělaný takovým šnekem a vyhřeje to tenhle pokoj krásně. Pak i ten druhý. Jinak to je hlavní zdroj a vedlejší zdroj máme podlahové vytápění vodou elektrokotlem. Tohle je jeden dětský pokoj. Jeden dětský pokoj, vedle druhý dětský pokoj. Oba dva budou stejně velké, aby se děti nehádaly. Přesně tak. Tady je druhý dětský pokoj. My jsme plánovali s manželem vršek tak, aby byly místnosti plnohodnotné, protože jsme oba dost vysocí a oba jsme vyrostli v domech, kde byly zkosené stěny, takže možná proto takhle vypadá ten dům tak vysoký, že tady jsme to o 4 řady zvedli. Nechtěli jste mít tady šikminu žádnou podchroví a šikmina je tady až na půdě. Ano, tam se taky můžeme pak klidně vydat. To jsi řekla hezky. To je fajn. Víte, jsem zapomněla zjistit. To je dobrý. Dobře, kdybyste vyrostli do normální výšky, jako jsem já, tak mít 2 řady a už může začínat krok. Tady máme, Pavle, druhou koupelnu, kde bude vlastně jenom vana opět toaleta a umyvadlo. To ona má svůj příběh, tak Verče ti to povypráví ráda. Ta palu jsme sehnali úplnou náhodou, když byl v SIKu výprodej a je to vana z předváděcí místnosti. Byla na ní rezervace, ale Míra se nedal a nenechal se odbít. Volali jsme týden do SIKa, jestli je vana volná a nakonec se nám jim podařilo získat, protože má přes 200 kg a všichni lidi to kvůli té váze odvítli. Takže Míra poprosila rodinu a kamarády a dostali vanu sem nahoru. Je tady. Můžeme se vesele koupat. Vítej u nás v ložnici. Tady bude velká postel, protože chceme velkou rodinu, takže aby mohli všichni spát s náma tady. Takže velká postel, komoda, stolek, lampička. Tady si vyrobíme ty industriální posunné dveře, si tady chceme vyrobit na té kolejnici kovaný. A tam vzadu je šatna. A ze šatny vedou schody nahoru na půdu. Přesně tak můžeš se tam podívat. Zateplení je umístěný ve stropě. Ano, přesně tak. Zateplení je ve stropě, izolace tam je 37 cm. 37 cm vaty. A je to skládaný do kříže, aby se to převazovalo. A je to vlastně vložený mezi trámama a mezi pak tím rastrem. Můžeš mi klidně něco povědět nebo obách tady k těm vašim dřevníkům? Pěkný. Hele, tyhle dřevníky jsou z karysítě, je to pozinkovaný, je to na 6 metrů, 6 kubíků dřeva a jak je to takhle vzdušný, jak se to i nahází, tak to rychlejší vyschne. Inspirovali jsme se dole rodičema, který to mají dole doma. Kolik by vlastně teda vám mělo stačit dřeva na sezónu topnou, nějakou průměrnou? Hele, průměrně mělo by to být tak, že by raketa a půl. Když budou jako velký mrazy, jinak třeba raketa by stačila. A raketa je dřevník. Raketa je dřevník. Vy jste věděli, že chcete topit s tím dřevem, anebo vám to prostě projektant takhle navrhnul, nebo kvůli energetickým parametrům domu a kvůli štítku jste museli tam mít? Hele, takhle, my jsme to chtěli, my jsme chtěli topit kamnama, protože říkám, máme zkušenost od rodičů, že jsou s tím spokojení a celý dům to vytopí, ale jelikož ty kritéria z těch stavebních úřadů a tak dále jsou šílený poslední dobou, takže jsme
museli mít i další zdroje, takže tam je elektrický kotel do podlahy vytápěný, plus tady je ještě udělaný další zdroj. Tady za námi je příprava na tepelné čerpadlo. Co bylo tím impulzem, Míro, ke stavbě Svépomocí? Proč jste se do toho dali? Hele, impulzem bylo to, že vlastně celý život jsme vyrůstali oba dva s manželkou v rodinném domě, tak jsme si řekli, že chceme vlastní dům a chceme si ho postavit vlastníma rukama, takže vlastně to se nám splnilo a stojí nám tady dům. Informace jsme čerpali ze Svépomocí nebo od přátel, od rodiny a hodně jsme používali portál Svépomocí a tam je spoustu informací skvělých. Šel bys si do toho znovu? Šel bys si zase Hele, určitě bych šel do toho znovu a nestavil bych teda patrový už dům, ale stavil bych větší třeba bungalov. A ten důvod je jaký? Proč už bys nastavil patrový? Bylo by to jednodušší, no. A podle mě i finančně by to bylo i výhodnější, si myslím. Nemusel by člověk platit za stropní panely, nemusel by využít na to tolik cihel a tak dále. Takže i z hlediska jakoby ekonomického. Když teďka tě budou sledovat lidi, kteří teprve se chystají stavět, přemýšlí o tom, jestli vůbec budou stavět, měl bys pro ně nějaký tip, doporučení, něco, co bys jim chtěl vzkázat? Hele, určitě, nebojte se toho. Nebojte se naslouchat lidem, kteří tomu rozumějí. Choďte na různé portály, využívejte i Svépomocí a říkám, nebojte se toho, zvládnete to. A můžeme jít soutěžit, přátelé. Systém Triotherm Plus na předsazenou montáž oken, který nám dodal do dnešního videa partner společnost Messenburg v hodnotě 50 000, může vyhrát každý z vás. Stačí, když okomentujete tady na YouTube tohle video a napíšete mi, co nejhezčího, nejzajímavějšího jste si z něj odnesli a co se vám na příběhu dnešního svépomocného stavebníka líbilo nejvíc. Druhým krokem už je pouze začít sledovat na Instagramu Svépomocí.cz a také společnost Messenburg. My přesně za měsíc vylosujeme jednoho z vás, jeden náhodný komentář, který získá poukaz v hodnotě 50 000 korun na systém předsazené montáže Triotherm Plus. Tak vám držím palce a těším se na vaše komentáře. Moje dnešní návštěva tady u Míry a u Verči tímto končí. Já děkuju za možnost, že jsem se mohl na jejich dům podívat. Doufám, že informace, které ve videu zazněly, tak pro vás byly užitečné a inspirativní a já se brzy s vámi těším na viděnou z další návštěvy. Do té doby se mějte pěkně a ať se vám daří. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Svépomocí.cz. Pokud se vám video líbilo, dejte like nebo napište komentář. A pokud si nechcete nechat ujít žádné z dalších videí, klikněte tady vlevo na tlačítko odběr. Mějte se pěkně a ať se vám daří.